Počkej, já ti ukážu. Pane Magyáš, nechte toho, já bych znova zapaloval v kamnech. Baba jedna, ona si chodí po lese jak baletka a nic. Žádný strach, žádná hrůza, žádný čas. Počkej, já ti zahraju, že ti srdce odbije 12. Kruci, písek, Vinsku. Vinsku? No. Kam jsi na jaře zasadil bludný kořen, no? Já? No. Ke třem borovicím. No. Potom na kraji lesa a vůbec všude kolem naší hejšovické sluje, jak jste si přál, pane Magia. Ty rošťáku. A jak to, že nikdo na hejšovinu nezabloudí? Jak kdo do lesa vejde, tak odejde a ještě s pytlem hup. Že si ty houby nepostříkal jedovatou slinou. Je to tady všechno! Ani kapka nechybí! Tuj. Pane Magiáš, dneska stejně už nikdo nevěří na kouzla a na čáry. Tak jsem si myslel, že by to bylo plejtvání, no? Jirošťáku, takovej fámulus neboli pomocník je mi k ničemu. A ty si myslíš, že já kvůli tobě svoje kouzelnické řemeslo pověsím na hřebík, ty rošťáku! Ne! Přes rokle lesy a skály zní moje hejaja škály. Vysoké tře nebo kavarní a nikdo snad nesvede tak jako já. Hejaja, hejaja, hejaja. Hej, Kal, co to má znamenat? Zdravíčko, pane Magiáš, doufám, že vám nebudu překážet. Od kdy si prospěvujete na hejšovině jako na nějaké operní scéně? Vy máte hejkat, abyste naháněli lidem hrůzu až přímo k žaludečním záchvatům! Prospěvuji si, pane Magiáš, od toho okamžiku, kdy se zásluhou kosteleckého pana doktora jsem se stal solistou vídeňské opery. Maha! Co? A jezdím sem do východních Čech výhradně na dovolenou nadýchat si čerstvého vzduchu, víte? A řeknu vám, pane Magiáš, že nikde není tak čerstvé povětří jako na hejšovině. Na hejšovině. Že vám není hamba, Hejkal. Zpívat umí kdekdo, ale Hejkalem se někdo jen tak nenarodí. Ale dejte pokoj, pane Matyáš. Já jsem z toho věčního hejkání málem přišel o hlasivky. Ale kostelecký pan doktor, ten mě absolutně vyléčil tu moji láring a faringitídu a ještě mě výtečně poradil. Ano, našel jsem si nádherné zaměstnání a jsem teď velice spokojen. A rád, žiju rád. Jestli chcete, pane Magiáš, dám vám svůj autogram. Jestli tomu nerozumíte, to je tak jako, neboli se vám tady podepíšu na památku, to se tak mezi umělci dělá. Strčte si ten svůj autogram za klobouk. Ale... Na toho kosteleckého doktora si počíhám, to si pište. No, jak myslíte, pane Magiáš, ale já bych vám to neradil. Nikdy nevíte, kdy ho můžete potřebovat. Pane Magiáš, buďte tady zdrav, buďte zdrav a velice mě těšilo. Nashledanou. Hej, ja, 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 hej, ja, hej, ja, hej, ja, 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 doktora. Až naprší a uschne. Doktora.
vidlo. Co to udělal? Co to udělal? Ty chomou, ty na nechodí. Já. Co je vám? Pane Magiáš, co je vám? Pojďte si sednout. Sedněte si. Co je vám? Co říkáte? Vydržte! Já letím do Hronova pro doktora. Vydržte, pane Magiáš. Vydržte! Dobrý den, pane doktor. Dobrý den. Se mnou je konec. Já se zavřete, dědo, a pojďte dál, pak mi to povíte. Já hořím, pane doktor. Mně je zle, pane doktor. Kříži mě píchá, v kloubech mě loupe, to jsou rány, pane doktor. Já mám kašel, já mám rýmu jak trám, já bych potřeboval nějaký mazání, pane doktor. Povídáte mazání, nějaký užívání byste chtěl, víte? Tak, tak. No, a co kdybychom to nechali tak, jak to dělám normálně, že bych si vás vyšetřil a potom bych sám uznal za vhodný, co vám dám, že jo, dětku. Jo. No, hlejte se. Jde sem prst. Ne? Tak, a teď takhle dva prsty spojíte. Táhne? No vidíte? Drží! To dělám po šmistrovi. Jo. Mám špatně lepěj známky. A teď přivoňte. Pane, to je co zápach. To je kdyby to tak táhlo, jak to páchne, tak si to dám patentovat. No. Ale teď, drží to dobře. Drží to dobře, no jistě ti dva prci už nepotřebujete. Posaďte se, dědo, já se na vás podívám. A pak usoudím, co s váma dám udělat. Tak. Na co pak tohle to máte? To je podpora, pane. Podpora, no, tu teď nepotřebujete, když sedíte. Takhle pěkně. A teď budeme dýchat. A pěkně s otevřenými ústy a zhluboka. Zhluboka ne, až ze sklepady, to je v podzemí. To jsou varhaný, ale pěkně rozmodrchaný. Zadržte dech. Je to studí, pane doktor. No, no. Máte trochu taky teplotu, ale takovou zvláštní. Takovou ledovou. A teď dýchejte zhluboka. Tak. No to je hrozný. To je hrozný. A teď zakašlete. Je, vy jste mi dal. Člověče, vy jste mi páčil bubínky. Co já teď budu dělat? Já vám povím. Tohle už jsem dlouho neslyšel. Takový hvízdání a takový kašel. Vy byste mohl, já nevím, co děláte ve dne, ale mít dvojí povolání, večer hlídat mlejn, místo tamhle sousedovi z dobrmana. Ty, to není kašel, to je štěkot. To je výstrašný štěkot. Tak a teď si zacvičíme. Co pak to máte? Co to tady máte? Fajfka. Fajfku máte? Vám to takhle hvízdá, vy máte tak zanešený plíce a vy kouříte, že se nestydíte. Podívejte se, já vám něco ukážu. Já měl kamaráda, hodný člověk to byl. A jak dopad? Podívejte se. Pravou půlku plíc má ještě z dětství. Když nekouřil, pěkně kostičkovanou, barevně vydařenou, a pak začal kouřit a podívejte se, jak dopad. Tvůj tajbl. Jo. A schovejte to do kapsy, já to nemůžu ani vidět. Tak od čeješka nekouřím, jak to vidím, tak vám to závidím. Pojďte dál. Tak. A teď pomalinku lehejte. A pomalinku se zvedejte. A znovu si lehejte. Je to nutný, pane doktor. To je velmi nutný. A teď si rychle sedněte. Já vám povím takovouhle, já měl armadu. A kvůli tomuhle vrzání jsem ji vyhodil. Ale u člověka udělíte takhle rychle rukou. No to je hrozný. Dětku, sedněte si, pojďte se. Já vám naliju čistýho vína. To je špatný.
To je moc špatný. Takový sympatický člověk a víte, co vy máte? Revma. No. Revma, ale takový revma, jak já už jsem dlouho neviděl. Doví, jestli jsem vůbec takový revma viděl. Já mám 100 chutí poslat vás, víte kam? Ještě až do Prahy na lékařskou fakultu, aby se na vás podívali. A řeknu vám, ti by koukali, ti by si pošmákli. A nejen žáci, i profesoři. Takový je to reuma. No, pojďte sem ke mně. Pane doktor, ale do Prahy. Hejte, to je dálka. Tam já by jsem ani nedošel. Já to jenom tak jako nadhodil, víte, že by to pro ně bylo zajímavý. Já budu rád, když dojdete zpátky do svý teplý postýlky a budete se nadále uchovávat v teple a v suchu. To je takový základ pro léčbu takového revmatismu. Tak hezky do postele, v teple a v suchu. A bych nezapomněl, tady vám něco dám. Je to linimentum. Víte, co to je? To ne, pane doktor. To je mazání. Linimentum je lékařský prostředek, který se používá zevně vtíráním do kůže v místech, kde právě vržou klouby. Aha. Tam je to revma největší, nebo kde je rosolovina. Tak si to budete vtírat, ležet v teple a v suchu a pak se mi přijete ukázat. No mazání, to je dobrý, pane doktor. To víte, já se rád přimáznu, že jo? Ale to sucho a teplo je vyloučený. Jak pak to? Pane doktor, vy jste to nepoznal? A co jsem jako měl poznat? No hejte. Já jsem havlovický vodník. Já, mě jste pořád byl povědomý, hlavně to vlhko, tamhle jak zdrosil na Vyslajván. Já jsem Hastrman, teď já ve vodě bydlím, pane doktor. Já si nos vo hladinu vodní utírám. No, já si maximálně můžu vyměnit v posteli, já nevím, tvrdou vodu za měkkou. Ale voda je voda, to znáte. No právě. To voda ani je voda. V letě není teplý. No, jenomže revma ve vodě a ve studení, k tomu nevylečíte. Hastrmanský, kolik pak je vám roků? No, co? Let kolik je vám, jak jste starý jako? Já nevím, pane doktor. No, to je přece požehnaný věk. No. To zase to revma na ty roky není tak špatný. To tenhle je mladší a podívejte se, jak dopad. A já vám řeknu, já ho nemám rád. Já mu ze závisti říkám zubatej Ferda, on jich má ještě 32 a já už je žužlám. Tak jak bychom to udělali? No. No ale v teple bejt musíte. No. Rozumíte, bez tepla to nejde. Ale zase, když musíte být i ve vodě, já mám nápad. Jo. Já mám nápad. To je zajímavé, já když jsem v tuskejně, lidsky něco najednou napadne. A dobře mě to napadne. Víte, co my s váma uděláme? Hastrmanský, vy si zbalíte svý saky a paky a vy se odtud odstěhujete. Štando pejete, pojedete někam, kde jsou lázně, teplý zřídla. No. Takže budete ve vodě, ale v teplý, takže budete jako skoro v suchu. Ale pane doktor, kde jsou tady teplý zřídla, když v celém kraji není? Já neříkám tady, to bych neříkal, že si zbalíte saky a paky a budete se stěhovat. Vy pojedete, kde jsou lázně, do Teplic, do Píšťan a tam budete. No, no jo. Počkejte, ale co má takovej Hastrman na práci? Prázdních, těch nezavedených nic. Hlavně být nenápadný, víte? Jen to tam tak omrknout. Získat tam cit pro teplý zřídla, pro to bublání, abyste ho slyšeli i tam, kde ještě není na povrchu. A pomoh mu ven. Zaved a založit nový lázně. To je váš úkol. A když je budete udržovat hezky v čistotě, i to okolí, tak se tam budou sjíždět nemocní, ve dne se budou pěkně koupat v těch bublinkách, budou to kloktat a večer vy potom nastoupíte. Uděláte takovou tu běžnou údržbu a pak vy do bublinek hezky rochňat se tam a taky kloktat a uvidíte, že to revma vyléčíte. A já bych mu taky vybírat ještě, že? No, já nevím, no vybírat byste mohl samozřejmě, ale hlavně nemocný vybírat, víte, aby tam byli nejdřív ti těžce nemocný, až se dostane na ty letky, pak i ty letky. Jo, no, pane doktor, děkuju, balím, stěhuju se na Slovensko. A já, a píšte. Teplé zřídlo, tělo z hýčka, a to se mi líbí. Revma půjde do hájíčka, i ty věčné ryby. Je to pravda. Zbalím jen to nejnutnější, mech a vodní třásně. Děkuju vám, pane doktor. Mějte se tu krásně. Ups, napenej nos. Tak. No. Něco sníme. A na mariášek. Tak.
pak je? Hoří nebo co? No pojďte dál. To vypadá, že ten mariáž zase nebude. Co pak je? Pane doktore, máte hned, ale hned a honem přijít panu kouzelníkovi Magiášovi. No to mám vůbec nejradši hned a honem pokud možná včera. Víte, co pak je panu? Panu Magiášovi? Ano, na Hejšovinu. Na Hejšovinu. Ale to se mi zrovna moc nechce, to ti tedy povím. Protože Hejšovině se každý člověk velice rád vyhne. Co pak je panu Magiášovi? No, já nevím, pane doktore. No. Trochu se na mě rozkřik a teď on tam sedí, pusu má do kořán, očima koulí, chvilku fialový, potom zase červená, slovíčko z něj nevypadne, pane doktore. Já si myslím, že má na kahánku. Že má na kahánku, a proč si nepomůže sám? Všem pomáhá, i když driáčnicky. Proč se sám nenadýchá nějaký výparu z těch jeho driáků, co tam pořád někde v té sluji nečistě vyrábí? Ale pane doktore, na to by nepomohly ani kapky ze smůly madragory, potom babí hněvu, čertova koření, kozí bobku. Upřímně. Není to nějaký podfuk, nějaká léčka? Ne. Nepolíčil na mě, není to podraz? Ne, pane doktore, vážně ne. Opravdu ne? Ne, opravdu ne. No, tak co se dá dělat, naše povolání už je takové, že prostě, když někdo potřebuje, musíme jít, byť by to byl třeba Lotrán Loupežník, anebo Lucifer, takže půjdeme i k panu Magiáši. Zavří mi okno, stačí levá půlka, ať by sem, kdyby pršelo, neteče voda. Půjdeme, stavíme se jenom u fafejty, který mě brousí nože, tedy nože. Aby si rozuměl, brousí mi skalpely, kdyby náhodou, říkám náhodou, bylo potřeba tvýho pana Magiáše operovat. Tak, Vinsku, a jdeme. To je neuvěřitelné, jak je tady všude ticho. Ten klid. Máte zacpaný uši. Aha, no tak. To jsou tak, samá zklamání. Už jsme tady, pane Magiáš. Už vám pomůžem. Dobrý den, pane Magiáš, já jsem honovský lékař. Jsem rád, že vás poznávám, no teda rád. Konečně vás poznávám. Tak co pak? No, co pak nás bolí? Prosím? Co říkáte? Co říká? Aha. No tak se na to podíváme, na to bebíčko, no. Ukažte. Ale. Otevřte ústa. Udělejte oválný otvor. Nebojte se okoutky a otevřte ústa, Vinsku, otevři pánovi ústa. Tak to ne. Co vám to bylo? Vy jste si nevšiml, že jsem ho ustanovil svým asistentem? Tak prosím, buď budete sekat dobrotu, nebo vás neléčí. Otevřte ústa. No, zatvářte ústa. Tak, ale. Šestka, pětka, trojka, dutá. Na druhé straně úplně chybí. No to je pohled tohle. Já se vám nedivím, s tím bych se taky nechlubil. Vy máte takhle zbytnělé mandle, tam není ani místo pro žádný otvor, pane. Pak se nedivte, že... To by nikdo nedělal. No. Aha. Tohle to musíme opravit jenom celého. To je něco velice komplikovaného. Co s tou sukničkou? No tak zadní si to nechte. Sestro, pište. Vinsku, piš. Já neumím psát. Tohle to je nějaká hruď. S tím nestrašíte. To je hrudní koš. Ta propadlina. Tak si to pamatuj. Pamatuj si. Hruď velmi propadlá, nevyvinutá, takzvaná kachní. Kachní. Sval jsou ochablé. Rasolovité, neboli sulcózní. Končetiny zbytečné, pojež nepoužitelné. Ukažte. Aha, oči velmi neupřímné. Nos zatím průchodný. Uši lopuchovité. Tak, celkový vzhled, dvojtečka, velmi nevzhledný. To je co? A s tímhle vy žijete. Byť v lese, ale žijete. Já jsem něco tak těžkého, vážného ještě neviděl. No jistě, vstaňte. Vstaňte rychleji, to není ze zdravotního důvodu. Nesedíte mi náhodou. Já jsem nikdy nechal. Asi v ordinaci kalendář. Sedněte se, zvedněte ruce a dýchejte. Pušejte. Udělejte tohle. Pane, to je klepotice. Vy taky? Ne? Ne? Nikdy ne? Nebo až v poslední době? No, tohle jsem neviděl už dlouho. Tak ruce nahoru a dýchejte. Zhlubok a dýchejte. Teď nedýchejte. Teď dýchejte. Teď nedýchejte. U vás není rozdíl mezi dýcháním a nedýcháním. Teď dýchejte! Pocitově ano, ale já nic neslyším. Pane, víte, že vy nedýcháte. A patrně už dlouho nedýcháte. No, jiný by dodejchal, prosím, on tady ještě zlobí, pan Magiáš. Tak to nic. Tak uděláme něco jiného.
Celkový váš zdravotní stav, to je anamnéza, prosím, vyžaduje ale okamžitou a ráznou operaci. Já vám to řeknu popravdě. Operaci krku. Možná ještě něčeho úplně jiného. Ha! Ale ho! Co pak vidíme v těch očích? Strach. Pan magiáš, který vystrašuje po celou dobu takových let lidí, má strach. Jenom jsem řekl operace a už se bojí. Tak prosím, máte strach, tak až ho přestanete mít, tak mě zavolejte. Takhle vás nemůžu léčit, pane magiáš. Takhle vás... Co pak? Ale podívejme se, prostě to vzchopilo. Vy jste ochotný podrobit se té operaci? Tak teď mě dobře poslouchejte. Ta operace není hledasjaká, je velmi, velmi složitá. Proto ji nemohu dělat sám. Musí na to být aspoň dva. Jednak, že jsem to nikdy nedělal a potom dvě hlavy víc rozum. Víte? Vím, zkusíš pro skalického lékaře, dvě hlavy, o jeden rozum víc. My se poradíme, tomu se říká konzilium, a pak se do vás pustíme. No, a potom uvidíme. Vínsku, utíkej. Šup, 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 šup. Jeď zase na kole. Ano? Ano. Vy jste to dopracoval. Takhle špatného jsem vás ještě neviděl. Já vás tedy neviděl, ale slyšel jsem o vás. Zase vám už musím říct, že všechno sleje je pro něco dobré, víte? Když vás odoperujem a podaří se to. A tady si řekněme upřímně, ona se podaří jen každá osmá takováto operace. Ale nic si z toho nedělejte, pacienta už to obyčejně nezajímá. A my se chybama učíme. Když se podaří takováhle operace, pak velice rád zanecháte této své nekalé činnosti v tomto kdysi krásném lese. Tak, a teď si odtěž šlofíka a já se taky na chvíli uslidním. Mě zase zlomí srdíčko. Co to tam? Co to děláte? Člověk, že vy nezachováváte ty nejzákladnější hygienické normy. Tedy takovou bočitost páteře, neboli skoliózu, křivici, čili rachitidu, abyste, kolego, pohledal. Já žasnu, že tenhle člověk ještě drží pohromadě. Pane kolego, já jsem žasnul, ale zase není divu, že je v takovém zdravotním stavu, když si to vezměte, nechodí na sluníčko, pořád spí a pracuje v této vlhké sluji, kde taky dělá své nekalé čáry, hokusy, pokusy a věci nečisté. A pořád vdechuje omamné páry, jak tady vaří ty svoje dryáky. No to by byl div, aby mu do dneška nic nebylo. Tak proto on je to takový nedomrlec, zelinka, šindel nanicovatý. No prosím, a puls mu taky vynechává. Řeknu vám, kolego, že by to byla náramná sázka do loterie, neboli riziko, kdybychom se rozhodli operovat. Pane magiáši, proto jsem taky kolegu přizval. Víc hlav, víc rozumu, vidíte? Teď vidíte, že s vámi nemůžeme dělat nic a musíme vás nechat tak, jak jste. Protože ptáme-li se upřímně, co vám je, musíme si také upřímně odpovědět, vám je všecko. A to, pane, nejde operovat. Ovšem, pane kolego, ano. Když dovolíte, prosím. Abychom měli čisté svědomí, že jsme pro něj udělali, co bylo v našich silách, neměli bychom si ještě pozvat kosteleckého doktora. Ten přece rozumí, hlavně exémům. No, co říkáte? Co? To je smůla. Já nepoznám, kdy chrčí ano, kdy chrčí ne. Co říkáte? Já mu nerozumím ani zblah. Ne, já myslím, tak... tomu lékaři zavolat. Ano, ano, lékař, ano, ano, to je veliký machr, odborník. Takového nemají ani Hinsko. V Praze. Hinsko, v obecné nemocnici. Hinsko, skočíš pro skalického pana doktora, sem nepřijde, ano? Jo. No a kam pro ně mám jít? No kam asi pro skalického doktora, do skalice ty. Aha. Jo, kdyby nebyl doma, tak řík někde rovnou sem. Jo, jo. Povím, pane kolego, v lese jsem nebyl, ani nepamatuju. I chci říct si tedy, v lese jsem byl, ale už si to nepamatuju. Z toho si nic nedělejte.
Teprve jako úhod. Já si věci ani radši nepamatuju, abych je, pane kolego, nezapomněl. To víte, ta hlava za ta léta. Tak, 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 zabrat. Tak. No, ale já do lesa chodím a velmi často na houby a na čekanou. Na houby a na čekanou? Ano, no tak houby jsou obyčejně už vyzbírány, tak sednu a čekám, až na to další, ano, víte. Ano, ale sem do toho lesa, pane kolego, sem tedy nechodím. Ale, a snad ne proto, že tu odedávna sídlí tady ta havěť hejšovická, rarášci, pidi muži, pidi ženy a různé takové stvoření. Co si to o mě, pane kolego, myslíte? No proto... Já se tomuto lesu vyhýbám ze zdravotních důvodů. Vrcho, víte? Mě nesvědčí, vrcho. No proto já vám povím, že tahle ta, tyhle ty nadpřirozené bytosti, že to jsou nedochůčata, nedomrlá, nemoc se mi prolezlá, víte? A že vám jich kolikrát líto, kolego. Víte, jaký teď panuje vědecký názor? Ne. Že to nebude dlouho trvat a oni z tohoto lesa, ty všechny, jak jste je jmenoval, havěť, vymřou jako brontosauři a dinosauři. Prosím. Tak je tady nezdravo. Já jsem tady chvilku a úplně cítím, jak je mi nezdravo. Já taky to. Ale apropos, abych nezapomněl. A netýká se to jenom tohoto lesa. Vůbec se zhoršuje to prostředí tady kolem toho. Ta vlhkost proniká všude, tak, protože jsem měl dneska v ordinaci toho havlovického vodníka. No, co vám mám povídat, to přece byl vodník. Jedinou panu nenechal na pokoji. Vystrašoval děti, cuckal sítě rybářům, jaký uměl povodně a dneska troska, vlhká troska, pane. Já nevěděl, co mu mám předepsat. A co jste udělal? Jedinou možnou věc, která mu pomůže. Horké vřídlo. Sednout a nepustit. Kolego, já měl podobný případ. Vy jste znal toho hejkala z Kráku. Ne, to byl zmizel. No jo, ten. No, znal jste ho. Mě to povídejte, ten hejkal, že lidem v okolo 18 km naskakovala husí kůže, když hejknul. Pravda. No jistě. Co to bylo? Vemte si švestičku, nemáte chuť. Ne, vemte si, to vypadá, že už to někdo měl. Tak co jsem to chtěl říct? No, vemte si, ale. Děkuju moc krát. Tak představte si, jo, už to mám. No, tak tenhle ten hejkal z Krákorky přišel ke mně do ordinace, víte, a úplně ztratil hlas. No tak napřed jsem tu jeho, ten jeho hrtan ani nechtěl léčit. Proč taky, že ano? Ještě zase, že by strašil lidi. Děkuji tím svým hejkáním, ale pak jsem to přece udělal. Ovšem pod jednou podmínkou, kolego, že tím svým hlasovým orgánem si najde nějaké poctivé zaměstnání. Poctivé zaměstnání. Víte, myslel jsem, že by jako mohl dělat hlasatele v rádiu. Dobré, vemte si, kolego. Ne, už jsem vám říkal. Nebo vyvolávače v cirkuse. Ano. A prosím, kolego, podívejte se. Dávajte pozor. Tam nic není, nemusíte mít žaludek. Ne, pozor. Podívejte. Neuplynul ani rok. A já jsem od toho hejkala z Krákorky dostal tuto fotografii s věnováním. Prosím, kolego, uchytil se jako solista ve vídeňské státní opeře. Proto já jsem o něm taková léta neslyšel, že on je v opeře. No, já tam málo kdy zajdu. Posledně, ale to je v roli... Lohengrina. Co to napsal ten? Od Wagnera. Wagner. Ano. No, hned jsem to poznal. A řeknu vám, kolego, takový hejkal má kolikrát lepší průpravu pro operní dráhu, než kdejaký konzervatorista. To mi povídejte. Já znám ty konzervatoristy, pane. To je hamba se podívat. To jsem se uhnal. Uhnal, ale kde máš skalického pana doktora? No. Já nevím, jak bych vám to vysvětlil, páni doktoři, ale pan Skalický doktor se mi cestou na Hejševinu někde ztratil. Nechejte toho, nedějte scény. No tak, pane Magiáši, to se vysvětlí, jak ty taky nekřiš jako na lesi, prosím tě. Ty kůže líná, ty hlupáku jeden, když se ti ztratil, proč ho hned nehledal, proč jdeš sem a teď se tam budeš muset vrátit. No, já nevím, jak se to stalo, ale my jedeme a pospícháme najednou před náma se objeví takový bílý světýlka. No, s tím se si neměli projít, to přece ten bláznivý lounovický pošmístr, co tam tak říká. Právě že ne, a najednou se ozval takový tichounký hlásek. Prosím, pomoc. Nebylo to v oktávu, víš? Prosím, pomoc. To byla Lola. No tak to je jiná, jak někdo volá doktora, doktor musí pomoct. To jináč nejde, kolego. No ale já si myslím, že to opravdu byla bludička, Lola. Jenomže ta si přece nikdy nezadřela ani třísku na to, aby onemocněla. No. Tak to ona určitě chce pana doktora Skalického, nebo ze Skalic chce utancovat k smrti. Tak to halt, kolego. S touhle hejšovickou havětí nechceme mít nic společného a ani celá lékařská komora nás nedonutí, abychom ji léčili. Pane doktore. Ovšem, v tomto případě musíme udělat výjimku, Lola, ne Lola. Nakonec, vzpomeňte si, taky jste byl mladý. A nemůžeme v tom doktora ze Skalice nechat. Co pak je? Kdo postane? Ale ho nem. Kdo vám dovolil stát?
Děláte sem, že větše, přece abychom vám mohli pomoct, tak pochopte, musíme nejdřív najít skalického doktora. Šup na postele. A bez pačkor, už vám to nebudu povídat. A my jdeme, Vidíčku, pojď. Ale, kolego. Ukaž nám cestu. Je to za zázrak? Snad je to mlha? Nebo měsíční paprsek? No co pak nás, slečno, bolí? Co pak? Pane doktore, asi jsem zakopla o měsíční paprsek. Já nevím, co se to se mnou stalo. Najednou ležím a nemohu se postavit. Ta nožička mě tak bolí. No jo, no. Jinak to je fraktura, víte? Neboli zlomenina, jak my říkáme. No jo, no. Tak se na to podíváme. Tak vy jste jedna z těch rusálek, co tady v lese tancujou, je to tak? A když mezi vás zabloudí mládenec z Hejnice nebo ze Slatiny, tak jsem slyšel, že vy ho utancujete k smrti, je to tak? Je. Slečínku, ale to je velikanánská neplecha. A tentokrát se vám to vaše rejdění pěkně nevyplatilo. Pane doktore, kdybyste věděli, jak mě ta nožička bolí. No, jinou musí bolet, vždyť je zlomená. Ale počkejte, dáme se do toho. Tak, zkuste natáhnout. Přidržte toto, tak. No, to víte, na tu vaši nožku by spíš patřila dlaha z kovového třpitu, co má na křídlech váška. Neboli, jak se odborně říká, libela. A připevnit bych jí měl tím nejtenčím měsíčním paprskem. Ale to nejde, to jde jenom v pohádce. Pane doktore, víte, že mě ta nožička už přestává pomaloučku bolet? Tak, slečno, a teď s tou nožkou nehýba, dokud to všecko pěkně nesroste. Ale řeknu vám, že se vám stejně divím, že jste ještě tady. A kde bych měla být, pane doktore? Ale no tak, já vám řeknu, že všechny rusálky a víry, co jich tady kde po lesích bylo, ty všechny už dávno změnily místo. A jaké místo, pane doktore? No jsou dávno u filmu. Hrajou tam, zpívají a tancují za peníze. A řeknu vám, že takovou košilku, jako máte vy, tu by vzali možná tak ještě do postýlky. Abyste věděl, pane doktore, tyhle šatičky jsou utkány ze svatojanských mušek. No vidíte, a to už se dávno nenosí. A ten střih, ten už je taky z módy. A jaký je teď střih, pane doktore? No tak, já se v tom tak úplně nevyznám, to víte, já jsem jenom venkovský doktor. Ale kdybyste k tomu filmu šla, kdybyste mě tedy poslechla, tak byste to věděla na to tata. No ale co, já už musím pospíchat. Já mám ještě jednoho pacienta, víte, pana kouzelníka Magiáše, Bůh ví, co mu je, tak za ním spěchám. A poslyšte, ještě vám poradím. Až odejdu, zavolejte sestřičky, ať vás odnesou někam do hlouby lesa, až tady báby ráno půjdou na kresti, aby vás neočumovali. To bych pa. Moc nerada, pane doktore. My rusalky se musíme přes den moc dobře ukrývat, jinak by nám od sluníčka naskákaly pyhy. Tak nashledanou. Zdravíčko.
Naschledanou, pane doktore, a s tím filmem si to ještě rozmyslím. A že vy budete ten pan kouzelník magiáš, ten pacient, ke kterému mě povolali. No to jsem rád, že jsem sem vůbec trefil. A vy jistě také, že? No, tak se mi ukažte. Je. No to musíme tudy. No, to nevypadá dobře. Je. Vy mi děláte starosti. Špatný, 17:30. No jo, tak se do toho dáme, snad se vám přece jenom nějak uleví. Je to možný, tohleto? My čekáme, že vás najdeme někde otestější a větinací, proč sám právě už ordinujete, pane kolego. Má úcta, páni kolegové, ale nechte si to vyprávět. Jo. Já vám měl cestou takový zajímavý případ, který mě držel. Je... Povídejte. No. Ale pane magiáši... Všechno postupně, nejdřív koncilium, povídejte, a potom vy. Ale vezměte si slívu, kolegáčku, a povídejte. Ty jsou krásný, povídejte. Já si jenom trošku otřu. Vy jste si je neutírali? No, já si je otřel a schoval. Vemte si to všechno vlastně, kolego, tak. Představte si, pánové, jak tadyhle s Vinskem spěcháme za naším panem pacientem, za panem kouzelníkem magiášem, tak jsme jednu chvíli šli kolem takového hlubokého lesa. A když jsme byli asi tak řeknu, no, vejpůl cesty, možná ve třech čtvrtích, najednou se z toho hlubokého tmavého lesa vozívalo takový volání třikrát opětovaně. Tenoukým tím nejtenčím hláskem. Doktore! Doktore! Kolego, nebylo to o oktávu výš? Doktore! No. Jestli to bylo, jako to děláte vy, tak to byl forc z bret. No jistě. Ne, to nebylo. Tak to by ono byla... to bylo spíš, jak to dělá tady pan kolega. A pozor, ale... kolego, to byla bludička Lola. A... velká podvodnice. Ale kde pak sama voda, páni kolegové. To byla nejkrásnější holka, kterou jsem kdy v životě viděl. Představte si, rusálka. A se zlomenou nohou. Nejkrásnější rusalka se zlomenou nohou. Jakmile má ženská zlomenou nohu, tak už to není žádná rusalka. No, to vám muselo všem dát pěknou páračku. Otevřená faktura, jo? No ne faktura, přece jsme se na univerzitě učili, že fraktura. Fraktura. Ne flegmitura, fraktura. Ale fraktura, to je zase akupunktura. Ano, to je akupunktura, něco jiného. Tedy otevřená fraktura to nebyla, ale byla to krásná fraktura tibie, tedy holení kosti. No, pánovi, já vám řeknu, takovou prácičku a takovou nožičku už asi nikdy neuvidím. A tak krásnou holku taky ne. Ale kolego, třeba jí to dobře nesroste, jak vás znám, a pak ji máte v ordinaci na to tata. No, pane kolego, snad to neměla být. Narážte si na mé odborné renomé. Ona, nic ve zlém, kolego, ne. Já jsem slyšel, že k vám jde každý nejmín třikrát, ale já bych to tady ne. Bývá malou dít doma, no. Kolega, no. Vezměme to takhle. Proč tu holku neuvidím, víte proč? No? Ne, půjčil jste jí peníze. Ale kdepak, já jsem jí poradil, aby šla k filmu. No. To jste jí dobře poradil, to jí neuvidějí ani tam, pač už cestou tam lehne, tady pane Popel. Pane magiáši, kontrolujte se, kdo to má pořád to chrčení poslouchat. Za chvilku na vás dojde. Pokud to vydržíte. Ale kolegáčkové, měli bychom už konečně rozhodnout, co uděláme s panem kouzelníkem magiášem. Ale no zajisté. Jo, všem nejdřív musíme stanovit, o jakou chorobu se jedná, tedy odborně řečeno určit diagnózu. Pravda. Že?
Já se vám musím přiznat, že jsem si tak pro sebe stanovil diagnózu, ale chybně. To, co jsem považoval za zdužené mandle, no, tak je vlastně švestko krční, ucpaný z voda. Ne, ne, kolego, spíš bych soudil vzhledem k tomu, že jde o slívy, že se jedná o dusivou slivitýždu. Slintavku? Ne, slivitýždu. Ano, slivitýždu, ano, už rozumím. Páni kolegovi, já si vám v tento moment troufám odporovat a přestože zde nemám svůj přístroj na vyšetřování hrtanu, myslím, jak jistě víte, švestkopecko-ortohydrocentroskopo-elektrotelemagnificátor, troufám si už v tento moment tvrdit, že se jedná o hrtanovou peckytýdu. Takže operovat? No rozhodně. Operovat? Myslíte operovat? V tom případě Vincku přinesem umyvadlo plné horké vody, abychom se mohli dobře umýt, protože při chirurgii je nejdůležitější samozřejmě kromě znalosti hygiena. Hygiena, kolegové. Já už se nemyl, nepamatuju. Tak, tady to je pozor. Je horká. Horká. Meju, ale pak si to nepamatuju. To jsem chtěl říct. Tak. Jste připraven, pane Magiáš? To ale byla pecka! Ty nešiko, nešikovno, ty roštáku, ty darebáku, ty trolante, ty budeš kličavo, já tě roštuku! Halt, pane Magiáš, no kdybychom věděli, že zase budete takhle neslušně nadávat, tak jsme vás nikdy neoperovali. To bych rád viděl, co byste dělali vy, páni doktoři, kdyby vám váš pomocník spálil na černo zvláštní speciální švestkový letvar, který můžete začarovat kohokoliv v cokoliv! Já už jsem, pane kolego, na to nerozvyklý. Ti pacienti skůčí, sténají a pak jim takhle rychle otrne. Ovšem. Vy si pamatujte, že k tomuto způsobu života se už nikdy nesmíte vrátit. Tak. Chcete-li být zdrav a uvědomte si jaskavě, že ještě nejste doléčen. Tak, pane Magiáši. Ale operace se přece zdařila. No, to je sice pravda, ale vy jste, pane Magiáši, člověk nerudný, nervózní, neklidný a to je choroba, která se musí léčit. Tak. Vy prostě potřebujete změnit prostředí, jak my s kolegy odborně říkáme, tedy klima. Poslyšte, řeknu takhle, co kdybyste se přestěhoval někam, řeknu, na poušť? No? A zkusili tam vyčarovat vláhu a úrodnou půdu, aby se tam lidi měli dobře. Vy si myslíte, páni doktoři, že bych to dokázal? Ale no zajisté, podívejte se, koukejte si, štando pede zabalit svých pár švestek a hotovo. Ať se ve mně ještě všechno klepe, už se cítím na mou duši lépe. Vidím, kterak na poušti, bazény se napouští. A to všechno proto, že ti milí páni doktoři mě vyléčili. Doktoři, a je to pravda svatá, zvládnou každou nemoc na to tata. V údolí i v pohoří, kterak někdo ochoří, vyléčí ho dok a dok a doktoři. Bylo to tak geniálně prosté, cítím, která síla ve mně roste. Písek pouští veškerý, změním v pláže si jezery. Doktoři